Abím ten balení. Teď užívá svobody, tak vyrazí i pěšky. Zároveň! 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 Zároveň!
sám. Ne! Úplně sám. Nevadí, nevadí, úplně to půjde, pojď! My když tlačíme, tak brečíme. To se rýmuje. Dobře,
Luky, to bylo nádhera. To bylo skvělé. Nevadí, Luke, nevadí, Luke, pojď, bude další, bude další. Luke, super balón. Já jsem na to říkal, že to je něco, co se skoro nepočili pro ty skupiny. Pojďme, červená, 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 p
Dobrý, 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 dob
Výborně, výborně. Čáda! Sám faulu, David, bez faulu. Ty čáda, vosory. Vyškovici, vajda. Náda, náda! Proti! Náda! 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 Tak to se mi úplně nechytnul a...
Špatně podívá. Včera nachystal velký ručník. Mm-hmm. Úplně prchvatný. Doufám, že takže do večera se nikde změní. Suprádo, výborně, to je ono. Zasvařovat, ale kdyby pak možnost. Já
dávám to do nějakých potřebných zápas. Celé zápas tam. No, tam Kevin je na bránu! Mě to nestane. Dneska by to tam mělo být na většinu, ne? Jako celé zásadá místí, ne? To je to červená neměla, by tam byli dva hráči ještě. Určitě dva hráči tam byli, tam byl tam... Nevadí, jedem! To je poslední variant, která je Hey!
některý mají zase to přizávají. Ale taky, co bych to já mám taky. Nech to Chajdovi! Nech to Chajdovi!
5 minut, pojď, pojď to 5 minut. Máme dva. Víš ani, prosím. Ať to letí. Pojď, jsi to máš, dostal tam do dalšího hráče. Pojď. Červená hraje. Protože tam mám. Proti, proti. Pojď. Běž, Luky, běž. Luky, běž. Zara, zara. Teď mi drží, vůj. Tam, po zemi, po zemi. Na boj, Ivan! Dneska oni dohrávají, kdo dělá.
Polčas jste jsme dostali schodovku za Padoš? Ne. To byla Lechajda. Počkej, aby se do toho balónu, nenechat mu klid, Brankorovi. Pojď ven, pojď ven! Pojďte v opíli, jo, počkej, kamaráde. Zeškra báda pojez, proteiny. Když můžeš mávat poctivě, tak to, pak to odlítne. A jen dokusím, ne? To mě stejně se dopadlo. To je moc. Je, to vidím, ne? Dneska olympijské veně docela. Jsem došel moc na kvítričku a za chvíli. No, no to je, to bolí, ne? Jaký si vydrý dám. Počkej, aby se vyjde do toho balónu, nenechat mu klid, Brankorovi. Pojď ven, pojď ven! Pojďte v opíli, jo, počkej, kamaráde. Zeškra báda pojez, proteiny. Když můžeš mávat poctivě, tak to, pak to odlítne. A jen dokusím, ne? To mě stejně se dopadlo. To je moc. Je, to vidím, ne? Dneska olympijské veně docela. Jsem došel moc na kvítričku a za chvíli. No, no to je, to bolí, ne? Jaký si vydrý dám. Slováci tam byli. Skoro dobře. Ano, to jsou hodí. Ne, to nejsou, to jsou žákyně. Poročníka, tam jsou 14, 12, 13, jo, to je poročníka. Skoro dobrý. Jo, potom dva roky.
Za trochu jim pomáhá. A učit, když ujedu. Pojďme, dáme kolo. Pojďme, dáme kolo. Pojďme, dáme kolo.
jedem červená, jedem. Ty brda, jsem to neviděl, máš to v záznamu? To je větší. Mám mu se zapadnout kábl. Mimo zorné pole. Nevím, co tam stalo, ty se do sebe nějaký... Prosím. Začni jste 10 dní a... Je to dojde, Rudy. Mám během 5 minut. Má gole. Rudy, nečekáš, že chceš pivo, že ne? Úplně až ta penalta. Na ní, posuňte se, cokoliv jste na sebe. Ne, u komunistů nesu. To je jedno. On byl perfektní brankář, jak hokejové, tak fotbalové, ale nesměl se nechat vytočit. Tak to bylo hokejové. On je klidný jako normálně, jak mu rukne, pilinář, tak hokej. A
Ale jo, tak... Tak pod balu pak si je. Zdravotní žádný, že? Alo? Pojď tam, pojď tam!
Ber balón, ber balón.
Nevěřím si, jo? Cizně nevěřím. Oni, jo? Neuhýbá, stát! Davide, blížte mu blížší obrazu. Levá! Ubíhej to! Seno! Sláma! Dobrý, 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 A pojďme červená, pojďme, chytíte se! Tam se škrt, tam se škrt! Na dva, na dva! Vystup, vystup! Ručka, hej! Hej, hej, hej! Pojďme, za balonem! Pojď tam, pojďme, Já taky. Temo ze středu, velká rana. Sam. Pojďte, Mari, Mari. Ten balón. No, to v podstatě nečekají.
Takže tady už, já nevím, co by se hodinu budou hrát, to je všichni hrát. Udej, už odej! Nemaní! Nic, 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 Koňas může průjít, skoro vole, přesně! Tam! Zára, zára! Bez faulu, bez, výborně, výborně! Startuj ho! Pojď jenom s ním, Dome, pojď jenom s ním! Zára, zára! Zára! A nechoď, Martiny! Perfektně udělám. Já jsem potem! A mnoho z toho taky. Ale že to někdo drží, nebo tak to pěkně. Taky už ty pravidla. Pojďme ale, kurva! Okay, kurva se neříká, Bohumile! Pojďme ale, odražený! Už to nenecháš. Tyrový penalta! Jinak ho marný. Dobrý ho dál. Tak jak hlam mladá. Nejde mi tam šisa. Na pásku, že? Pojď si, Dive, pojď si, Dive. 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 Pojď Rozpadný se budou rádi přichovat. Možná i rádi přichovat. To je 70. minuta. Pojď Tamaru, pojď Tamaru! Tady musíš! Zemara, Tomáš Mira, pojď. Holi. Ondro, 19. Ondro. Ondro. Ondro.
branku, tak byl hodně. Jo, nakonec to bylo. Tam sedí. A co kouzlo záchodu nepomohlo? Co? Kouzlo záchodu. Jo nebo ne? Co jo? Dali dole. No to jo, to se nebyl. To se šel. Jím tam už. Ještě když se zavodil salář, tak dole. Dali dole, už tam je. Co? Napište si to tam, kouzlo funguje. Že to funguje, no? Ještě budu muset jít do té 90 minut. Ale jak se mu daří? To, zadání to! Dobře, nech to! Kontra, nech to! Dobře, to je čistě! Roman! Roman, kope! Pojď teď těmu! Vadí, super, nevadí! Pojď! To ještě dostanete, neboj! Kontra, nech to! Kontra, nech to! No jsou to prasata! A ty táta. No a vidím já. Je prvý auta, jo? No. Ale jedno. Thank you.
Ty běž dál! Kurva, mě si to nechal. No penalta, víš si to! A to říká, že to tam půjde! Určitě si vol nedá, vole, tak bude utíkat. Nekompromisně, on se nedívá, flak to tam. No? Dobře! Ještě jednoho! Konec! A ještě jeden! Pojďte se zmáčknout, ještě jeden! Pojď k němu! Rozhodčí! Výborný! Pojďme červená výště, v té se ještě! Dáme go! To dvě minuty, zrvnování! Vy jste frajeři, ty vole, tady. Jisté, babaroni! To nezavazí! Ať to nastaví, že nám hodili. Dvě minuty, brnování, pustejko. Pojďme porazit za to! Dobře, pojď ruky, pojďte, dejte si to! Veslám, výborně už jít! Dešký věk, výborně už jít!
to pěkně, ale ten konec je špatný. To bylo v pohodě. To bylo v pohodě. To bylo pro diváky! Jaru! Řekouři! Kouři vystřel to, vole! Víte, veme jenom ty vrátce, ale to neumí chodit. Ne, musíš kopeka, nechci. Thank you.